Ve vysoké mítě nemůže scházet Marek Matějovský, protože tady asi pečlivě seduje syna. Co říkáte projektu, který se jmenuje Ondrášovka Cup a běží už 8. rokem? Jo, tak tím, že máme ještě staršího syna, tak už jsme to absolvovali s ním a pro ty kluky to je zpestření a myslím si, že si to tady užívají. Jak to prožíváte vy? Jaký jste otec, rádce, kritik? Ne, nechávám to na trenérech. Řekl jsem si, že se do tohohle nebudu pouštět a myslím si, že tak by to mělo být. A bavíte se s oběma syny často o fotbale? Samozřejmě a hodně často u nás běží v televizi, takže dá se říct, že to je velmi časté téma. A jste mimo samozřejmě tréninkový proces rádcem a co svým synům radíte a na co se naopak oni ptají? No, jak jsem zmiňoval, úplně moc jim neradím, takže nechávám to na trenérech, ale občas, když se jdu podívat, tak něco málo, ale spíš to nechávám na těch vzdělaných. A jak moc se potatili? Já jsem hlavně rád, že je to baví a že u toho chtějí být sami, nikdo je do ničeho nenutí a budu rád, když v tom budu pokračovat, když ne, tak podpoříme je i v jiných věcech. Jak vy sám se teď cítíte, uvidí vás zase na podzim v barvách Mladé Boleslavy v nejvyšší soutěži? Nedokážu odhadnout, ale samozřejmě děláme na tom a věřím, že bych se ještě mohl na ligový trávníky podívat a případně se rozloučit ze hřiště a ne takhle s holema v ruce. A byl byste pyšný, kdyby jméno Matějovský nevymizelo ze soupisek prvoligových týmů nejlépe Mladé Boleslavy? Jak jsem zmiňoval, nechávám to na nich, já je podpořím v čemkoliv a samozřejmě by mi to radost udělalo, ale nebudeme na to tlačit, ať se rozhodnou sami.